else but Nicki Minaj? Jsme jako tři čerti v letu a neznáme větu. Kde jsou ty tvoje chtíče, když zajíček ti píše? My známe tvý vady a blbý napady a přesto jsme tady a máme tě rádi. A když v Anglii prší a děti tě ruší, tak dej si panáka a vzpomeň na brněnskýho čuráka! Oh yeah! Oh yeah! A hnusní jsou chlapi a něco tě trápí, tak načni si flašku a zabav se trošku. Napiš třem lůzám, vždyť my nejsme lůzami, sílu ti dáme a tě nic nepoláme. My čekáme tady na tebe v tom ráji a když ne v tom ráji, tak v metru nám hrají. A to už je konec, i když nezvoní zvonec, tak neměj žádný hrůzy, to ti přejí Dvořákový muzy! Dvořákový muzy! Dvořákový muzy, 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 yeah! Oh yeah! Muzy! Dvořákový muzy, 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 oh yeah! Jsme jako tři čerti v letu a neznáme větu. Kde jsou ty tvoje chtíče, když zajíček ti píše? My známe tvý vady a blbý napady a přesto jsme tady a máme tě rádi. A když v Anglii prší a děti tě ruší, tak dej si panáka a vzpomeň na brněnskýho čuráka! Čuráka! A hnusní jsou chlapi a něco tě trápí, tak načni si flašku a zabav se trošku. Napiš třem lůzám, vždy my nejsme lůzami, sílu ti dáme a tě nic nepoláme. My čekáme tady na tebe v tom ráji a když ne v tom ráji, tak v metru nám hrají. A to už je konec, i když nezvoní zvonec, tak neměj žádný hrůzy, to ti přejí Dvořákový muzy! Dvořákový muzy! Dvořákový muzy, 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 yeah! Oh yeah! Woo! Takový muzy! Dvořákový muzy, oh yeah! To samé. Alebo aj to je napísaný, tak Můžeme dát do spisku, jako. Who else but Nicki Minaj? Oh yeah! Oh yeah, fuj, fuj! to sú jej hlášky, to víš to, že? Oh yeah! Ešte aké má hlášky? Ne, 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 ne! Nemám to tady napsané, že dáme spolu, protože No to vyzerá ako šťava. Mošt? Však to nevadí. Stačí urobiť, že... Vidíš to? To je nápad. Teres, měli jsme hezkýho kameramana. Víš, je nemáme. Sebe točit nemůžu. Ale můžeš, jen to otoč. Zamávej Teres do kamery.
Počkej, já to vemu. Vemu tady, to děláme pro tebe, kamaráda se stydí, tak já to na ně otočím. Tak koukej. Počkej, ale Aňa tam není vidět. Je to dobrý, co? Je to výborný. Tak, jak se to vypíná shit? Jo, vlastně.